ta rozšířená realita byla dostupnou možností vlastně, jak se k tomu umění dostat. Nejlíp to bylo vidět u instalace Honzy Hladila, která byla na budovu kooperativy, která je vlastně mapping, který tam neexistuje. Ta budova je nádherná, ale velice komplexní a vlastně pro mapping jako takový úplně nevhodná. A my jsme si říkali, jak tohle z toho obejít, a vlastně jsme vytvořili instalaci, která je projekcí, která tam neexistuje, na tu budovu. Ahoj, mám radost, že jste on se mnou dneska ve studiu, Martin Pošta. Zdravím. Dobrý den. Martin je multidisciplinární producent, art director, jedním ze zakladatelů a ředitel Signál Festu. E, Signál Festivalu, správně, že? Ano, Festival. Ano, ano. E, no, my si budeme povídat dneska o pochopitelně digitálním a... Může tomu říct pomíve umění? Určitě. Je to pomíve umění. V případě signálu je to určitě pomíví. <laughs> Myslím, že jste toho zažil s ním spoustu. Ale teď jste byl na dovolený. Jaká byla dovolená? Dovolená byla skvělá, potřeboval jsem trošku vypnout. Vodili jsme s kamarádama do Guatemaly, kde jsme si dali, proto mě trošku bolej furt záda, kde jsme si dali uh, vlastně 14-denní cestu napříč prostě celou, celou vlastně zemí. Podařilo se nám uh, vlastně cestovat uprostřed celostátní blokády silnic, takže jsme zůstali kempovat nechtěně, prostě Na 7 na cestě jsme uh, cestovali 48 hodin, spali jsme v autobuse 24 hodin, a potom jsme se rozhodli, když už to vypadalo, že vlastně ty barikády se nezmění a nedostaneme se do města Flores na severu, kam jsme potřebovali se dostat, tak jsme se rozhodli, že z toho autobusu vystoupíme, protože ty barikády nevypadaly, že se zrušejí a šli jsme pěšky, což bylo hodně dobrodružný. To zní jako velký odpočinek, takhle dovolená. Bylo <laughs> to, to perfektní, říkám, právě proto mám zablokovaný záhle ještě furt. Tak jo, no jak vypadá váš život, jako chápu, dovolená, my spolu natáčíme koncem února, blíží se březen, signál, festival je někdy polovina října. října? Ano, ano, přesně tak. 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 pro nás jako nadšence, návštěvníky, to vypadá jako, že máte teďka spoustu volného času, ale jak moc jste jako už v nějaký pracovní rečce? Bohužel tomu tak není, vlastně jako ten signál příprava jeho v ideálním světě probíhá na x let dopředu, což nám se více nebo méně daří, ale určitě v tomhle v době, v které teďka jsme, jsme ve fázi jednak uh, vlastně programování toho nadcházejícího ročníku a v ideálním světě, jestli se nám to povede, tak uh, koncem března budeme programovat další dva roky, protože vlastně vyjednávání s těmi umělci, kteří jsou, řekněme... Uh, Žádaní, tak, tak s nima probíhá celkem další dobu, aby oni na to měli čas, aby Aha. měli tu kapacitu, aby případně pro Signal Festival mohli vyrobit novou instalaci. Zároveň jsme ve fázi, kdy vyjednáváme o nových sponzorstvích. Covid samozřejmě trošinku zamíchal vším možným, nejenom festivalem v tom minulém roce, ale taky jako spoustu některých firm z českého trhu zmizelo. Takže i v tohle je pro nás vlastně jako taková nová výzva hmm. toho financování, protože ten festival jako takový není úplně nejlevnější disciplínou. Takže rozhodně, rozhodně se nenudíme a do toho vlastně děláme ještě další projekty, které jsou, řekněme, mimo festivalový, komerčnějšího charakteru, abychom vlastně jednak využili kapacity lidí, kteří s náma dělají, jednak abychom si trošku pomohli v tom živobytí a jednak přicházejí výzvy, které se nedají odmítnout, že třeba teďka zpracujeme na, na tom, aby Umělecká instalace, český umělce Honzi Hladila se dostala do Miami a zůstala tam jako permanentní instalace součástí jednoho většího projektu, takže vlastně jsme docela busy. To jste? No, ale jsem rád, jako nestěžu si. A pak ten odpočinek na té ale... <laughs> Přesně tak, teď to, teď to přišlo vlastně docela vhod, že ten timing toho byl docela dobrý, že řekněme, člověk přišel trošinku mentálně občerstvený, potom vlastně decentním marazmu, který kolem, kolem toho jo. těch minulých dvou let, a myslím, že nemusím všem nemusím všichni to zažili hmm. na vlastní kůži, a v tom, řekněme, eventovém, potažmo kulturním světě, to bylo dvojnásobně složitý. Hmm. Víc než na bodu mrazu. A možná pod bodem mrazu dokonce. Kdy, kdy tohle u vás začalo, taková ta diagnoza toho producenta, toho člověka činorodého, jako bylo to studiem… Vy máte famu? – Mám famu. – A vaše E? A ale vlastně začalo to ještě daleko dřív. No. A začalo to úplně náhodou, jak většinou ty dobré věci bývají. Ve 14 letech jsem hledal brigádu a moje máma dělala tehdy na Karolovském festivalu. Mm. Takže jsem začal jako tehdy by ještě bylo simultánní tlumočení, nikoli v titulkový. Takže já jsem pracoval. Moje první brigáda byla, že jsem vydával a sbíral od lidí, co šli do velkého sálu nebo do nějakého sálu sluchátka. Takže takhle začala moje úvozovkách umělecká kariéra a potom jsem pracoval na různých pozicích na Karlovském festival až do roku, a teď už si to nevybavím, prostě řekněme 2004 nebo tak nějak, kdy jsme založili, se rozhodli udělat spin-off vlastně jakoby z toho Karolského festivalu studentskou sekci vlastně z toho vyčlenit, dát tomu trošinku větší důraz a udělali jsme Freshman Fest, který probíhal v Karlových Varech 9 let a pak dva roky v Praze. Jo, takže festivaly vám jsou blízké. Nějak, nějak to se mnou zůstalo už, no. No tak to je úžasný, to. Tak signál už má, to bude deset let. Bude, bude to slavit. deset let, bude to, to deset je... let minus jeden vlastně, protože ten covidový ročník byl takový hodně, um, hodně přerušený, tak by se to měl říct. Dneska je to bez zesporu jedna z největších kulturních událostí v Praze. Uh, počty návštěvníků určitě rostou, předpokládám. To je složitý odpověď, úplně exaktně. My, to, my jsme to měřili v roce 2016 různými dvěma různými způsoby, což je docela zajímavé, je to hodně teda geekovský, ale vlastně říká se tomu zbytkový data mobilních operátorů, to znamená, mm. že vlastně vy víte, nevíte, kdo to byl, ale víte, že tady nějaký nějaký telefonní číslo se pohyboval v nějaké oblasti a potom jsme s jedním naším dalším partnerem udělali přes Wi-Fi, vlastně jsme po si rozestavili Wi-Fi a taky jsme vlastně jakoby sledovali telefony, nešlo o sledování lidí, ale šlo o možnávěně... mobilitu, ne? O tu, myslím, ano, o tu mobilitu, myslím, že, že... to se i teďka v té covidové době využívalo, ne, ale <laughs> taky, taky, ale my jsme to nedělali restriktivně, my jsme jen opravdu chtěli vědět, kolik lidí, jak se chovají na tom festivalu, abychom dokázali nějakým způsobem ten festival k tomu přizpůsobit a vlastně v tom roce 2016, to bylo asi 571 tisíc lidí, který na tom festivalu, který tím festivalem prošli za ty čtyři večery. To je super. A to číslo se pravděpodobně bude měnit. Myslím, že ten loňský rok, pochopitelně ten covidový, byl asi trošinku slabší. Doufám, teda myslím, že všichni, tak doufáme, že se to ten svět vrátí v úzovkách do normálu, nebo minimálně ten ten kulturní svět, což myslím, že si přejete i vy, i všichni, kteří se v tom pohybují, aby, aby se lidi vlastně jako vrátili trošinku k té kultuře a umění, protože myslím, že to formuje naše psyché, společenský zázemí, etc. Jasně, covid nás asi ovlivnil všechny, ale co vás za těch deset let jako postilo? Co jste vlastně s tímhle festivalem jako zažili? Bylo to poměrně dost. Některé věci úplně nemůžu zmiňovat, <laughs> ale určitě byly takový velký highlighty, prostě, že nám vlastně jako, byť, byť ten festival samotný to neovlivnilo prostě v jeho průběhu, ale povodně v nějakým jako rozhodovacích procesech, mm -hmm. protože vyjednáváme se spoustou institucí s městem, tak samozřejmě, když se staly prostě jako povodně uh, ty, ty vlastně druhý, tak, uh, tak to město najednou bylo paralyzované v nějakém rozhodování, byly nějaké politické události, které do toho vstupují. Uh, vlastně takovým posledním v bombonkem, kdy jsme si říkali, a teď to prosím berte s nadsázkou, kdy jsme si říkali, jestli přežijeme tohle, tak přežijeme všechno, byl vlastně jakoby koincidence nebo současný průběh pohřbu Karla Gota a Signál Festivalu, protože to byl, a to ještě do toho byly, myslím, nějaký demonstrace, nebo demonstrace spíš, nějaký rowdies, uh, fotbaloví fanoušci byli v Praze do toho vlastně jako celý ten, ten, ten pohyb kolem pohřbu Karla Gota, který vlastně, ten jeho pohřeb se odehrával, nebo ta pěta se odehrávala na Žofíně na a my jsme měli instalaci přímo přes most u uh, Předfamu, tak jsme strašně dlouho řešili, jakým způsobem to udělat mm. tak, abychom my festival nemuseli nějak jako zásadně měnit, ale zároveň, aby ta pěta nebyla narušená, tak pro nás to bylo celkem celkem, řekněme, dynamický. A do toho večer předtím ještě, když jsme měli nějakou takovou předakci pro, pro naše partnery a vlastně podporovatele, tak jedno auto nabouralo v tunelu, takže byl ucpana jedna část Prahy, pak na Karláku se zaparkovalo jedno auto mezi dvě tramvaje, takže celá ta akce, kterou jsme měli připravenou na minuty, Uh, tak se úplně zpozděl, úplně rozložila. Tak to, tohle to byl pro nás jako zkouškový ročník a mysleli jsme si, že nic už horšího nepřijde ale pak přišel covid. Hmm. Pochopili jsme, že to plánujete rok, možná vlastně ano. už víc, možná už plánujete vlastně ob dva ročníky na ročníků. Ano, ano, ano. A to je vlastně, jsem v tom výčtu vašich funkcí na začátku můžu říct vlastně krizový manažer, protože vy už vlastně musíte vidět, že zase přijde něco, co vám do toho takzvaně hodí vedle. A... Ano, máte pravdu, Neby... ne, rozhodně to není moje nejoblíbenější jo. funkce ani poloha. Jak to zvládáte třeba tohle? Jako... Jednou, dvakrát do roka se člověk přesně, že si říká, hele... Možná by úplně nevadil mít trošku klidnější hmm. job. Um, Nestěžuji si, mě to baví. Um, myslím, že celý ten tým je nějak jako na to nastavený, ale zase jako příliš všeho mnoho škodí a, a vlastně když je toho stresu příliš, tak myslím, že se to jako začne někde prokopírovávat, uh, vlastně jako buď to do lidskýho fyzična nebo do dlouhodobého nějakého jako psychična. No a jak se za těch deset let festival vyvíjel? jako sám o sobě, protože samozřejmě musel to být, nějak, musel to být jiný na začátku, jiný po devátý, no, tak v, já nevím, v i třeba po dramaturgické stránce. V některém aspektu se to trošičku zesložituje, to je teďka, myslím, fakt daný tou, tou stávající dobou, tím, tím, jak jsem zmiňoval, i tím, to, tou nejistotou, tím partnerstvím, tím financováním, celkově teďka potom Příštím finančním roce minulým, kde vlastně ten stát se vydal víc, než asi měl, tak zažíváme teďka na vlastní kůži a nejenom my, ale všechny kulturní entity, které se pohybují na, na, na Řekněme, nejenom pražským, ale českým kulturním poli zažívají ten ten dopad, který je vlastně jako v rámci šetření. To znamená, že některé věci jsou trošinku složitější, než byly. Některé věci jsou naopak jednodušší, to je třeba oslování umělců, což mi vlastně dělá velkou radost, protože teďka vlastně ještě to jméno bohužel nemůžu prozradit, mm -hmm. ale bude mít jedno umělce, který je, řekněme, na, pro nás aspoň na, na světové úrovni a teďka je velice, velice, velice jako protěžován Na všech možných frontách, tak ten. Eh, to mě fakt potěšilo, že jsem mu napsal to jeho jméno. Prosím tě, máme desátý rok signálu. Byl bych rád, kdy, kdybys eh, mohl se tady eh, ukázat ze svojí instalací a on mi napsal: No, konečně. Hezký. Což, je, což je fakt, jako, jako že to mm, člověka fakt potěší, protože on je člověk, který má úplně. Myslím, že těch nabídek má miliardu a může jich v klidu odmítat a finance pro ně nejsou vůbec důležitá věc, takže je to o nějaký. Řekněme, pre prestiži hmm. naší. Takže prostě to dobrý jméno máte i venku? Mám, já, já bych řekl, že to jméno je lepší venku než v Čechách. A to Skvělý. nemyslím, že je špatný v Čechách, ale když mluvíte s některými umělci, třeba můj kamarád Laslo Bordoš, který teďka zrovna vystavuje v Kunzhále v rámci kinetismu, v rámci té nové výstavy, hmm. tak ten mi kdysi řekl, že si myslí, že Signal Festival je jeden z nejlepších, řekněme, novomediálních festivalů. Um, Samozřejmě je to složitý v mnoha aspektech. Někdo to nazývá komerčním, prostě byť ten festival je neplacený. Ale zdarma, no. Ano. Z velké části, ale uvidíme, jestli to bude ještě stále mm -hmm. možný. A, a, ale kvůli tomu, že vlastně obsluhujeme v Fúzovkách obrovské množství lidí, tak i tomu se dá, jako nějak částečně se uspůsobuje dramaturgie toho festivalu, že třeba galerijní věci na festivalu se strašně těžko objevují, protože vlastně ten ten počet těch lidí vlastně vám neumožní udělat něco, co je intimní, delikátní, drobný a na co potřebujete třeba trošinku víc času v úvodovkách sám pro sebe a to dílo. Chápu to tak, jako, že vy musíte víc toho, že přijde, teď to nemyslím pejorativně, masa lidí ano. a že ji jí musíte jít trošku naproti, ano. zároveň si udržet nějakou ano. Prostě uměleckou laťku, která se předpokládám posouvá, posouvá, protože ano. vy potřebujete být lepší a lepší. Ano a musí to být nějaká dobrá přímá uměra? Je to, je to jako někdy složitý to, tohle to vyvážit, protože vy víte, že některé věci, které byste rádi na tom festivalu ukázali v rámci nějaké celké dramaturgie toho festivalu, by byly skvělé, akorát, že buď to nemůžou ven, nebo potřebují právě tu intimitu, kterou jsem zmiňoval. I proto jsme začali, v, toušet. Teďka nevím, jestli to 2016, jsme začali umístěvat instalace do vnitřních prostor, ale to nám pak způsobilo sekundární problém, jak festival byl zdarma, tak mm -hmm. ty fronty na ty vnitřní instalace, protože je samozřejmě omezená kapacita, musíte řešit nějakým způsobem průtoky pandemický, těch lidí. No nejenom pandemický, to už bylo předtím, vlastně ale vůbec jako logistický. Přesně tak, že vlastně nám se tvořily několikahodinové fronty, což když člověk má na ten festival jeden večer, hodně lidí to má, někteří chodí dva večer, někteří chodí tři večer, ale ta většina, jsou jeden až večery, tak když máte někde stát frontu, která je na hodinu, dvě nebo dokonce tři, tak je to trošku problematický z toho jako vašeho času, který tam na tom festivalu strávíte. A proto jsme vlastně zavedli stupný. To byl vlastně ten důvod, proč jsme zavedli vůbec stupní. protože ta původní idea byla uh, přibližovat vlastně to umění lidem bezbariérově úplně, to znamená i bez ekonomických bariér, bez jakýchkoliv vlastně bariér. Um, No ale tohle to nás vlastně jako a teď myslím, že výhledově nebo jako s postupem času to bude i vlastně nutnost pro nás hlediska prostě jako nějakého, um, řekněme, více zdrojů financování. Hmm. A bude to částečně na různé instalace anebo prostě... Mm, no já vlastně musím... Můžu... Jako festivalový stupný. Uh, bude to, ne, bude to jednovstupný na všechny vnitřní instalace. My jsme to mývali takhle a bylo jich tak, jako byly rozesetý různě na těch trasách. Uh, v letošním roce chystáme, doufám, chystáme novinku, která by byla tak, že se rozdělí festival na vnitřní část a venkovní část. Ještě k tomu pomíjí umění a vlastně digitálnímu umění. Jak se vlastně jako pozná dobrý digitální umění? Máme tým šesti lidí, který se vlastně na tom festivalu podílí. Scházíme se. Dřív to bylo každý 14 dní, teď je to jedno za měsíc, kdy vlastně jako to nějakým způsobem se snažíme posouvat. Dáváme tomu dramaturgický nějaký plán a celek. Velký vždycky diskuze jsou kolem tématu toho daného ročníku, protože tak to nebylo úplně na začátku. Na začátku signál byl wishlist. Mm -hmm. To byl fakt takhle, prostě my jsme si napsali umělce, který jako z kterých, já jsem použil pro to slovo, který se teďka nehodí do toho podcastu, ale z kterých jsme unešení. A, a, to byl prostě první rok. To byl fakt jako seznam těch umělců, který jsme fakt chtěli vidět. Mm -hmm. A pak ty další ročníky byly spíš, nebo řekněme poslední 4-5 let, snažíme se stanovit nějaký celospolečenský téma, který je signifikantní pro tu daný období, ať to byla prostě revoluce, nebo v loňském roce, respektive před roce, to se tak protáhl, byl plán B, jako planeta, ekologie, udržitelnost, který se potom přetavilo vlastně v plán C, díky tomu, že nám ten, festival zavřeli těsně předtím a plán se byl vlastně jako jednak abecední pokračování, logicky, ale plán korona, plán chaos, mm -hmm. a, pl a vlastně ale furton jako navázovala na tu udržitelnost, která se prokopírovala do 90% instalací na tom festivalu. A pro ten příští rok vlastně, protože máme 10 let, tak si dáváme trošinku v úvozovkách oraz, ale v, tom, v té náročnosti toho tématu, ale vlastně bude to oslava, oslava vědy, umění a technologií. OK, protože si myslím, že vlastně ta teďka to bylo obzvlášť vidět, byť spoustu lidí tý, tu vědu ještě stále, to je teďka vidět v těch polemikách na sociálních sítích, a každodenně nás to atakuje, nevěří té vědě, tak myslím, že, nebo především v souvislosti s koronou, tak si myslíme, že je důležitý vlastně tohle s to nějakým způsobem potrhnout a trošinku to těm lidem podsunout, že vlastně jako nejenom různé formy vědy mají prostě různý dopad na naší společnost a vždy, nebo skoro vždy je to pozitivní. Samsung Galaxy S21 FE je nejnovější model této epické řady, inspirovaný fanoušky po celém světě. Vzali jsme to, co máte na našich telefonech nejraději a vytvořili dokonalý telefon v několika zábavných i jemných odstínech. Užijte si benefity velké obrazovky, kterou udržíte v jedné ruce a foťák profesionální úrovně na telefonu, ze kterého nejdou spustit oči. Samozřejmě, když vyjmenovávám tyhle specifikace telefonu a pak to srovnáváme s videomappingem, což je prostě něco úplně obrovského. Myslím, že vy jste jako Čechům vysvětlili, co to vlastně je. Vy jste vlastně pro. Telefony vyvinuli aplikaci. Jak to přesně funguje, Martine? Vysvětlete mi to, že prostě přijdu se svým flipem, namířím prostě uh, někam telefon a uvidím nějak v rámci rozšířené reality něco víc? Ano, Lukáš, já vám to vysvětlím vlastně a ono to i, i trošku zabrousím, proč jsme do toho šli. Aha. Uh, ta nejistota kolem vlastně pandemie nás vedla k tomu, aby jsme stavili ten loňský ročník festivalu, ten potom zrušeným, abychom stavili vlastně na takových jako třech úrovních. Maximální verze, kterou bychom si přáli, kdyby všechno šlo dobře, mm -hmm. což se nakonec uskutečnilo, za pámbů. Pak nějaká menší verze, to znamená maximální verze, že budou instalace venku i vevnitř a pak bude mít tu rozšířenou realitu. Kdyby to bylo horší, tak bychom udělali jenom instalace venku a rozšířenou realitu, a kdyby byl úplný průšvih mm. pandemický, tak jsme si řekli, že vlastně i pro nás motivačně uh, chceme z něco z toho ročníku uh, udržet. A vlastně ta rozšířená realita byla uh, dostupnou možností, vlastně, jak se k tomu umění dostat. A vlastně společně s dvěmi studii z Biceps Digital a Brains kteří, nebo společně jsme oslovili šest umělců, jeden z nich je Honza Kaláb. Uh, umístili jsme QR kódy uh, na těch šesti místech v Karlině. Uh, QR kódy jsme umístili kvůli tomu, že na ně namíříte telefon a ono to umožní vlastně perfektně ukotvit tu rozšířenou realitu, nebo objekty rozšíření realitě k tomu místo. To znamená, že nejlíp to bylo vidět u instalace Honzy Hladila, která byla na budovu kooperativy, která je vlastně mapping, který tam neexistuje. Aha. Uh, protože ta budova je nádherná, ale velice komplexní a vlastně pro mapping jako takový úplně nevhodná. A my jsme si říkali, jak tohle z toho obejít a vlastně jsme vytvořili instalaci, která je projekcí, která tam neexistuje, na tu budovu a právě co umožňuje ten QR kód, je, že to umístí úplně perfektně mezi ty lamely, to znamená, že vlastně nedochází k překryvu nebo nedochází k nějaký jako distorzi toho, toho obrazu vlastně na té budově. Takže takhle jsme umístili šest instalací, které jsou do dneška vlastně v kůvozovkách k vidění každý den v té rozšíření realitě. To znamená, když se půjdete projít do Karlína, stáhnete si naši aplikaci, je to zdarma, tak vlastně člověk se může podívat na ty umělecké díla po celý rok a budou tam do té doby, než nás nedonutí odstranit ty QR kódy, prostě, které vlastně jsou jako kotvícími body. Úžasný, jaký máme hledat? Tu aplikaci, jak se Je mene? to Signál Festival, Signal Festival. na všech Skvělý. platformách. Úžasný, tak děkuji za tip. Půdu a namířím. No, na Takže pro nás rozšířená realita pro vás vlastně rozšířený možnosti. Ano, ano určitě tak. Bylo to něco nového. Bylo to, novýho, bylo to pro, poměrně pro nás výkrok, do neznáma, což my děláme docela rádi. Rádi zkoušíme, Myslím, že jsme, já jsem dík z povahy, mě to baví, a vlastně jakoby, ta moje láska k umění a kombinaci s těma technologiemi, takové jako dobrý manželství těch v obou světů. A baví nás vlastně jakoby, se challengeovat nebo se vlastně jako vyzývat sami sebe v tom, co jsme schopni udělat. Hmm. No, vy už jste zmínil to, že mh, reflektujete ty společenské témata, otázky, přemýšlíte o tom, a jak moc jako na to ty návštěvníci slyší. Pro nás to bylo vlastně strašně důležité, když jsme o tom začali uvažovat, že vlastně ten festival nemá být jenom, řekněme, pastvou pro oči když to tak řeknu, ale i taky pastvo pro duši. Mm -hmm. A teď je strašnou otázkou na každém tom návštěvníkovi festivalu, jakým způsobem se s tím, vlastně jako jakým způsobem to na sebe nechá působit. Uh, protože někteří lidé, a možná, že jich je většina, uh, tím festivalem vlastně projdou a tu, to, ten další level, který tam je, tu další úroveň, kterou my se tam snažíme dostat, vůbec nemusí zavnímat. To znamená tu komplexnost. Byť v letošním roce teda, co se týká tý, tý, to tématu, tu udržitelnosti, tam nám na, na Facebooku řekli, že to vnímali poměrně hodně. Myslím, že je důležitý na tom odpozorovat to, že vlastně nějaký dopad to má. A my v tom chceme pokračovat a chceme vlastně jako dál nějakým způsobem naťokávat témata, které jsou pro tu společnost důležitý. A i myslím, že s tím velkým množstvím lidí, který na ten festival chodí, přichází nějaká naše odpovědnost vůči tomu sdělení, kterým dáváme. Hmm. jak by se vlastně teda dal teďka rozřadit poměr třeba videomappingu těch, já nevím, jsou tam pořád ještě vlastně světelné instalace? Ano, ano. To je vlastně strašně složitý, ale v, obecní v rovině vlastně o těch videomappingů ustupujeme, protože je už poměrně dost složitý, byť je to, je to, nesmírně populární disciplína, vlastně vždy ty videomappingy jsou nejpopulárnější věcí nebo nejpopulárnější částí na Signál Festivalu, ale e Náš nějaký dojem je, že čím dál tím složitější najít nějaký nový posun. V tom, mm -hmm. v tom třeba vizuálním vyjádření, nebo jakým způsobem ti umělci jsou schopni s tím videomappingem pracovat. A, a protože se nechceme omezovat, máme pravidlo, že vlastně ten daný umělec se nemůže na signálu objevit tři roky po tom, co tam je. To je naše interní, aby nás to hnalo k tomu vlastně hledat nový lidi, abychom se necyklili furt s těma stejnými umělcima, protože by to bylo pro nás jednoduché. Vlastně... Takže je dobře, že tomu nejmenovanému jste se ozvali až teďka. Ano. Ano. ano, ano. <laughs> ano um, vlastně poměrově to se nedá úplně definovat, každý ročník úplně jiný. Některý má víc laserů, některý jsme tomu říkali Černobílý festival, protože jsme vybrali instalace, které jsou jako především Černobílý, uh, ale ten, je to různý mix, jak nám to zrovna vyjde. máme sice nějakou kategorizaci, jakým způsobem ty věci rozdělujeme, že víme, že chceme mít tolik outdoorů, tolik indoorů, některé instalace, které jsou spíš zaměřené na děti, uh, některé, které jsou spíš zaměřené na obecní publikum, některé, které jsou, řekněme, náročnější. Takže máme nějakou kategorizaci, takový matrix, který se snažíme naplňovat, ale není to rigidní, je to spíš nějaké nějaký naše vodítko a víme, že těch mappingů většinou máme jeden až dva. No a co pak to město? Jak moc vlastně si proskoumáváte městko, městský části, takový to je, že tady by to bylo super, tady už a už vlastně jako dopředu o tom přemýšlíte, jak moc musíte dělat něco jako terénní průzkum. Ano, to děláme, a je to vlastně ta zábavná věc na tom, nebo pro mě mi to přijde vždycky jako takový, takový, takový uličnický, že máte tu možnost si s tím městem hrát. Samozřejmě to není samo sebou, my jsme se snažíme být absolutně respektovat to město, respektovat městský části. Když někde víme, že podupeme trávu, tak ji vysazujeme po festivalu, tak se snažíme nejenom v tomhle ohledu, ale i vůči městským částem, vůči obyvatelům města být maximálně působit maximálně s respektem a to objevování toho města. Byli jsme konzervativní a opatrní, vlastně nevěděli jsme, co si můžeme dovolit a kam za signálem lidi přijdou, tak jsme se drželi především na jedničce, potom jsme se rozšířili postupně na dvojku, pak dvojku, trojku a vlastně minulý dva roky, tři potažmo, jsme působili vlastně na jedničce v Karlíně a pak vlastně ten minulý rok jsme byli jednička, Karlína, sedmička. příští rok se posouváme zase někam jinam. Tak já vás čekám na desíce. Tam budem. Tak super. Ale to ještě není ofiko. <laughs> tak, konečně jsme to něco <laughs> Martin, teď mám pro vás takové krátké otázky, můžete po klidně krátké odpovědi, nechám na vás. Nejoblíbenější materiál? Digitální. <laughs> Jasně. Moderna nebo old school? Moderna. Projektor nebo televize? Projektor. Na co jste ve svém životě nejvíc hrdý? Ty jo. No, je těch věcí pár. Uh děti jsou jedna a pak na takový, když jsem zažil pocit e, v opravdu jako takového toho vnitřního zadosti učení a to bylo, když jsme udělali poprvé projekci na Orloj a po kdy když jsme udělali projekci vlastně v Liverpoolu a v fůzovkách nám předskakovala Liverpoolská královská filharmonie a ten pocit, který na vás to dejchlo, prostě to, to je neopakovatelný a bohužel už se to moc nezopakovalo. Pomíjivý. Ano, pomíjivý, <laughs> přesně tak. Máte nějaký zlozvy, kterého byste se rád zbavil? Cíga. Alu. Co by byla nejlepší rada, kterou byste kdy dostal? Důkladně promýšlejte své další kroky. Hmm. Jak jste si viděl své první peníze a kolik vám bylo? Uf, to bylo pravděpodobně ještě v Chorvatsku, kde jsem se narodil a žil. A bylo to, na benzínce jsem dělal, Mil jsem v okna Já taky, ještě za marky. <laughs> <Jo>. <laughs> Zprávy nebo telefonáty? Telefonáty. Hlasovky děláte? Ne. Ah. Ne. <laughs> Jaký je váš nejcennější talent? Myslím si, že je to nevzdávání se. Hezký. A co je pro vás největším odpočinkem? Největším odpočinkem, ač to může znít paradoxně v, tý, v tom popisu naší cesty v Guatemala, tak je to vlastně mentálním odpočinkem, a cestování. Co děláte, když nepracujete a nejste v Guatemala? Tak já mám tři děti, takže Aha, se snažím, snažím uh, být i rodičem. Někdy je to složitější skombinovat s těmi všemi povinnostmi, které mám. Uh, nedávno jsme začali s kamarády uh, chodit pravidelně na tréninky boxu jako čištění hlavy. Je to taková intelektuální skupina, uh, ne, jak, kulturní boxeři jsme si říkali, um, kde to je vlastně hezká, taková jako mentálně čistá sport. Ještě jedna taková otázka. Vy jste v jednom rozhovoru řekl, že uh, se možná té své funkce ředitele Signál Festivalu zdáte ano. do tří let. Ano, už by to mělo být, už by to mělo nastat. <laughs> tak jako nenápadně jsem to tady tak Ne, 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 to já bych vlastně uh, k tomu směřujeme a akorát uh, myslím, že trošku nám do toho hodil právě covid. Mm. Ta nejistota jakoby uh, vidle, ale už, už mám skvělýho jako nástupce minimálně v té operativě um, a já doufám, že do příští roku už nebudu, nebo najdu a už se bavíme vlastně s kolegou, který by mi mohl v tomhle tom pomoct i co se týká toho programování toho festivalu a já mám takový dva sny, který bych chtěl realizovat, ke kterým směřuju. Vidíte, jak jste multidisciplinární. <laughs> Děkuji moc, multidisciplinární Martin Pošta, jste úžasný, Martiné Fandím nejenom na to desátý výročí, ale i na ty další tajné plány. Moc krát děkuji, Lukáši, za pozvání. Děkuji, že jste byl hostem našeho podcastu On Off by Samsung. Děkuji vám, že jste se koukali nebo že jste nás poslouchali. Koukejte, poslouchejte další díly, ale klidně i ty předešle, dejte si odběrat, ať vám nic neuteče a poslechněte si nebo se podívejte i na naši slovenskou verzi, kterou moderuje Saifak. který ho moc zdravím, stejně jako vás. Díky, ahoj. that's kind of